Thank you.
Člověk to nezjistí, že to není prostě.
To hrozně pomalý prostě, jo. Není to pro technický hráč, to tam vůbec není. A u nás máme ty prostě technické, to taky jsme hrozně pozvány, protože v tom se s tím hrozně brdě pravce, tak opravdu je, že to do toho zapadne. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zkuste mi to krevové! Jak on má století, ¡Gracias!
Rudolf.